Ahoj, tady Kolobka a dneska si dáme nový video, jaký jsem vám dlouho sliboval. A to je nastavení regionu na systému Avinox. Vlastně, co víme, tak v Evropě elektrokola jsou omezený na přípomoc 25 km/h. Každý si o tom můžete myslet, co chcete. Já si myslím, že to je málo, že 32 je optimální. A to je možnost v Americe. Takže obrneme trošku kolo, nakecáme mu, že jsme v Americe a budeme mít možnost přípomoci 32 km/h. Pozor, můžete tuhle funkci použít jenom pouze na svém pozemku, jo? Ne na žádný veřejný komunikaci. Mohl by být to problém. Říkám, video natáčím na svém pozemku, testuju video na svém pozemku, když pak jezdím někde, mám tam automaticky 25 km. Je to fajn, že to jde přepínat. Začneme, že si zapneme kolo, jaký je spárovaný v Evropě. Takže momentálně žádný speed limit tam nevidíme. Co uděláme? Smažeme kolo. To bychom měli na kole. Další věc. Odpárujeme kolo v aplikaci, pokud už ho máme napárovaný. About device, sedeme si úplně dolů, odpárovat. Jednoduše. Ještě nám to připomíná, že ho musíme smazat i z Bluetooth nastavení. Video dělám na iPhoneu. Stejně to funguje na Androidu, mám to vyzkoušený. Aplikaci si vypneme, najedeme si do Bluetooth, vidíte, že máme Avinox stále napárován. Na ičko dáme ignorovat. Kolo smazaný. Teď je ta důležitá věc a to je zapnutí VPNky. Já doporučuji aplikaci Windscript, je zdarma, funguje na iPhone i na Android. Zapneme si aplikaci, najdeme si nějakou americkou polohu, kde by se nám líbilo. V Miami, tam by mohlo být teplo. Je potřeba, ty hvězdičky jsou placený, to nepotřebujete. Vidíte, že už se nahoře točí kolečko, ještě jsem zapomněl zmínit. Pro jistotu kolo vypneme. Kolo zapneme. Aplikaci necháme běžet na pozadí. Zapneme si Avinox a dáme možnost párovat s aplikací, s kolem. Čekáme, až se aplikace zapne a dáme možnost párovat. Kolo se nám už páruje. Potvrdíme. Spárovat. A máme napárováno. A co nás nejvíc zajímá, jestli tady máme speed limit. A máme ho tady. Jinak aplikaci VPN už můžete vypnout, můžete ji odinstalovat, není potřeba. Tohle vám zůstane uložený na Ford. Říkám, jelikož teď budu jezdit u sebe, nechám si 32, jakmile vjedu na veřejnou komunikaci, dám si tam 25. Říkám, lidi, nebuďte blbci, jo? Ať vám to jezdí.